A začínáme další kapitolu, která bude velice důležitá pro nás, a to je příběh trojské války. A nebudeme brát tentokrát celou tu mytologii, protože trojská válka je obrovitánský příběh. Ale chtěl jsem zaměřit na tu historičnost, později to o něco rozšířím. Tak poprosím, co jste zjistili ohledně té historické části Troje. Kdy byla, kde byla, co byla, kdo to objevil? Mě něco? Heinrich Schliemann. Přesně tak. Tak, Schliemann. Víme něco o jeho životě? Nebo ten příběh, jak objevil Troju? Na základě právě té báje, on jedinej tomu uvěřil a tvrdošíhně teda hledal, kde ta Troja byla. Přesně tak. On, ti jeho přátelé nebo doboví lidé ho nazývali všelijak. Někteří ho nazývali milým člověkem, pozorným, někteří říkali, že to byl fanatik. Prostě takové klasické ty příběhy o slavných osobnostech, znáte to. Okolo 46. roku najednou on prahl po tom, aby udělal něco velikého a začal hledat tedy Troju. A přesně jak jste řekl, on to hledal pomocí pasáží z Iliady, Homérovy básně. On opravdu přímo tam stanovil ty jednotlivé pahorky, jo, a prostě krajinné části a podle toho hledal Troju. Což je paradox, vemte si, jak významný je to příběh, jak významná to byla civilizace, jak významně to formovalo celou tu historii Evropy. Obrovské město a nikdo tomu už tenkrát potom nevěřil. Příběh Troje je v podstatě jedním z nejlepších důkazů toho, že naprostá většina těchto mýtů má skutečně historický základ. Jo. Že Řekové si prostě nevymyslí o tom, že naprostá většina obyvatel byly ve válce, že tam došlo. Jo, vemte si, že by za pár tisíc let někdo tvrdil, že druhá světová válka, že je to mýtus. Jo, proč by si to někdo vymýšlel, že celý svět byl ve válce? Něco podobného je ta trojská válka. Jo. Tak, kde se tedy nacházela Troja? Tak, přesně tak. Já se tady namluvil turecké pobřeží, tady nahoře. Proti komu stála? Přesně tak. Přesně tak. Proti Mykénám, správně i proti Řecku celkově. Je to vlastně zajímavé. To byly Řekové proti Trojanu. Kdy přibližně padla Troja? No ale kdy, v jaké době? Historicky potřebujeme se nějak zařadit. Je-li to skutečné, pak to musí mít i datum. No, století přibližně typněte. Pátý tady je, to už je moc, moc pozdě. V pátém století už dávno jsou Atény a tyhle ty státy už dávno. Homer sám žil nejspíš v 8. století před naším letopočtem a už o tom básnil. 12. No, jsme velice blízko 12. se někdy tvrdí někteří. No, 10. také, to už je moc zase pozdě, to už je to temné období. Vzpomeňte si, 11. až 8. století, to je ta temná doba, kdy se formují příběhy lidové a v 8. až 6. století se zapisují, proto v 8. Homer. Jo? Takže ono to musí být před 11. stoletím, před tím obdobím temna. A je to tedy 12. nebo 13. století. Já se držím, někteří uvádí 14. století, ono by to nebylo zase tak od věci, jo, protože to 14. století docela zapadá do té historické souvislosti. Ale já mám velice rád řeckého historika Herodota, Herodotos. Možná jste o něm slyšeli, ten prostě psal prakticky úplně o všem. Pyramidách, prostě o všem, co z té doby máme. A ten tedy stanovil dobu zániku Troje na rok 1250 před naším letopočtem. Jsou zase jiní, kteří to stanovili přibližně 1184 a tak dál, ale já bych teda 1250 je takové hezké číslo. Kulaté, polovina 13. století, tak já bych se toho tedy jakž takž držel. No.
to jsou v podstatě takové základy k té historické části. A teď to o něco rozšíříme. Musím zde na pomoc tu tabuli. Další. Poprosím, abyste mi řekli v kostce tedy velice krátce, čím tedy trojská válka začala, ten známý příběh. Volbou mis. Mis bovině. Volbou mis. No. Tak. Ale nebyla jedna, byly napřed tři. Mm-hmm. Nebyla to jenom Helena, ale předtím byly tři bovině. Mm-hmm. Pár jablků, rosu, Hera, Athéna, Afrodita. Afrodita. Mm-hmm. Komu se zjevili? Paridovi. Paridovi, kdo byl Paris? To byl princ, byl to syn trojského krále. Priama. Tak, přesně tak. Takže tady máme Paris. Tři bohyně. Jste řekli správně Athéna, Afrodita a Hera. Je velice zajímavé, každá z těchto bohyň je odlišná. Hera patří do toho klasického panteonu, ne manželka Dia. Athéna, víme něco o jejím vzniku? Athéna údajně vyskočila z Diovy hlavy. Ona tam došlo k nějakému procesu, nějakému snědění, nějakého o boha nebo bohyně, a jeho hrozně bolela hlava, tak poprosil svého syna, ten mu rozštípnul lebku a z ní vyskočila Athéna. A Afrodita tam vznikla také velice zvláštním způsobem, víme jak? Mořské pěny. Mořské pěny, přesně tak. Na Kypru. Tak. A budeme si ještě příště vyprávět, někdy si dopodrobna řekneme, jak to souvisí s kastrací. Tak. Mezi tím je tedy ústřední předmět, kterým je jablko sváru. A Hera vznikla z čeho? Hera je manželkou a zároveň sestrou Dia a je tedy dcerou boha Saturna. Toho, který požíral všechny své děti. Tak. Jablko sváru, Melum Discordia. Když jsme měli latinu na Gimplu, tak jsme tam furt měli tuhleto. Nevím, jestli to chcete, ale jo. Discordia. Tady máme v podstatě velice tu podobnost, vidíte tady tu opět tu ozvěnu toho biblického příběhu. Jo, jablko, které způsobí svár. Ono to jablko v tom příběhu v podstatě nemá žádnou roli, jo, když to tak vezmete. Ono je docela spíš pravděpodobné, že nejenom, že to jablko by bylo vzaté z Bible, ale naopak ta biblická tradice, že tím ovocem rajským bylo jablko, to je vzato tady odtud. Že ten proces je oboustranný. Každá z bohyň mu něco slíbila. Moudrost, vládu nad světem, anebo překrásnou ženu, lásku. No a on si vybral tedy Afroditu, tu, která se mu zjevila naprosto nahá. Kde v té době Paris žil? No. Žil na královském dvoře? Žil u pastevce. No, správně, u pastevce. A proč tam žil? Protože ho zavrhli, měl přinést, měl být lepší než svůj otec. No, to ne přímo, ale pro mě souvisí to s otcem. Věžba říkala, že toto dítě přinese zkázu trochu. Což se opravdu stalo. Proto ho jeho otec v podstatě z moudrého rozhodnutí nechal přerodit v medvědici. Ale ta se o něj chvíli starala, našel pak tady ten pastevec. Po nějaké době, teprv, co došlo k této historce, se Paris objevil na trojském dvoře, byl poznán a stal se normálně právoplatným princem. A teprve poté přichází výprava
pro trojskou Helenu. Kam se pro ní vypravil? Do Sparty. Do Sparty, přesně tak. Spartská Helena. Sparta. Tady se na chvíli zastavím a vrátím se tedy zpátky. Paridův otec byl, jak jste správně řekli, Priamos. Přesně tak. Priamos měl otce a měl i dědečka. Jeho, víte, jaký je původní název Troji? Proč se, jak se jmenuje ta báseň od Homéra? Iliada. Iliada, přesně tak, Ilias. Protože Ilias nebo Iliada byl v podstatě název pro Troju skutečný. No, proto se to tak tedy jmenuje, jo, záhodně. A Illa, nebo Ilos, máte zde, byl dědeček Priama. Priamův dědeček, který založil Troju. On získal nějaké požehnání a získal přesné místo, kde má Troju postavit na základě Diova rozhodnutí. Zeus mu totiž schodil malinkou sošku Pallas Athény. Sošku nazýváme Palladium. Tuto sošku dřevěnou on svrhl na nějaké místo a tam později Ilas postavil Troju. Tato soška bojně Athény se stala následně uctívanou a byla v podstatě v tom hlavním chrámu v Troji až do doby, než ji dobili Mykéňané. Priamův otec se jmenoval Laomedon. Tak. To byl už takový pán, který nebyl zase moc dobrý. Víme o něm něco? Pravděpodobně většina z vás o něm nikdy neslyšela. Tak Laomedon byl ten, kdo zbudoval ty nepřekonatelné trojské hradby. On to získal jako dar, návod v podstatě a pomoc od bohů. Od boha Poseidona a od boha Apollóna. Ale, protože to nebyl moc morální člověk, tak se rozhodl, že jim nedá to, co jim slíbil. On jim slíbil, že jim za to dá jakousi oběť. Samozřejmě, jako vždycky. Bohům se obětovává. On se ale rozhodl, že tak neučiní. A přišel trest. Apollón seslal mor. A Poseidon seslal obrovskou mořskou zrůdu, která tam požírala všechny obyvatele. Bylo mu řečeno věštcema, že jediný způsob, jak jim zabrání té mořské obludě, je to, že obětuje svoji dceru, která se jmenovala Hésioné. Tady máme napsáno. Já budu používat tuto tabule teďka. Královi se samozřejmě nechtělo a šťastnou náhodou přišel Diův syn, protože Zeus stále byl nakloněn Troji, na rozdíl od Apollóna, teda Poseidona. Zeus tam poslal svého syna. Dobrého syn. Herakles, správně. On tady měl samozřejmě víc synů, ale Herakles byl ten, který tam šel. A Herakles nabídl, že za odměnu, za božské koně, které získal, ten Laomedon od bohu, že tu princeznu osvobodí a mořskou zrůdu zabije. Král mu to slíbil, on tak učinil, ale opět Laomedon nesplnil svoje slovo. Opět to odmítl. Herakles se rozuřil, on musel na chvíli odjet, splnil těch svých několik úkolů, o kterých budeme jednou mluvit. A poté se vrátil, dobil Troju, ještě před trojskou válkou, zabil Laomedona, zabili všechny jeho děti a nechal pouze dvě. Hésioné, která byla chudinka, že jo, málem obětovaná, tu měl rád. A jeho bratra Podarkése. Ty unesela Podarkése, protože ho měl rád a byl velice snostný, ustanovil králem Troji a získal nové jméno, kterým je Priamos. Takto se stal Paridův otec králem Troji.
Takže vidíme, že ten příběh Troje není moc dlouhý. V podstatě Ilos, jeho syn Laomedon, to byl ten zrádce všeho. Jeho syn Priamos a ten už zažil zkázu Troje. Víme, jakým způsobem Priamos zemřel? Zavražděn. Přesně tak, byl zavražděn. Víme kde? V královském paláci, přímo na oltáři. Zabit na oltáři. Což je velice symbolické. Kdo jako jediný přežil zkázu Troje se svou skupinkou? Kassandra přežila také, ta byla v podstatě jakousi s válečnickým lupem, ale kdo unikl, unikl i s lidem? Aeneas. Ten známý Aeneas, o kterém básnili mnozí. O Aeneasovi budu mluvit ještě později, ale postačí nám nyní toto. Příběh Troji, příběh toho vládnoucího královského rodu, který v podstatě naprosto skonal. Vidíme tady jeden špatný krok za druhým. Laomedon, který zradil bohy i lidi. Priamos, který i když viděl a znal tu věžbu, tak nakonec vůbec nechal dopustit celou tu trojskou válku. No a samozřejmě samotný Paris, který úplně ohloupnul, že jo, způsobil zkázu celého svého lidu.